Všem ahoj, se jmenuje Eliáš a dneska tady s kámošema, kluci pojďte. Tady Jonáš, Honza, dneska budeme ochutnávat čokoládu Feastables od Mr. Beasta. Super, koupil jsem ji na Islandu, kdo neví, jsem byl na Islandu. Tak kluci, kdo chce tohle čokoládu? Já. Nikomu nedám. Tak jdeme otevírat. Mňam. Já chci, kam dej mi jako první. Tady. No. Hele, takže zkusíme. Já jako druhý. Tak zkusíme. No. A já? Taková tvrdá, jsou v ní vaříšky, je nice. Super. Nice. Prostě nejlepší čokoláda na světě. Prostě zaplaťte nějak slovku a kupte si tuhle tu čokoládu. Je fakt výborná. Je tak výborná, že mi ji kradou. Tak si kupte. Je fakt strašně dobrá. Mají tam i jiný příchutě, ale já si myslím, že tahle je fakt nejlepší. Je nice. Tak jo, dávejte lajky, dávejte odběry. Všem ahoj. Čau.